Letos již po sedmé vystavují společně mariánsko-lázeňští výtvarníci v Městském muzeu. Po zimní přestávce v úterý 7. března otevřel klub výtvarníků dveře všem návštěvníkům Městského muzea. Nezahajujeme novou muzejní sezónu roku 2017 a je to trošku symbolická sezóna, protože muzeum naše mariánsko-lázeňské bylo založeno v roce 1887, takže slavíme 130 let kulaté číslo našeho trvání a my jsme velice rádi, že můžeme zahájit tuto jubilejní sezónu s naším mariánsko-lázeňským klubem výtvarníků. Máme tady 10 vystavujících autorů, máme tady jednu členku novou, ta zde vystavuje své portréty formou kresby tuškou. A jinak, co se týče témat, jako každoročně nebo po každé, ta výstava je velice pestrá. Opravdu pestrá výstava nabízí různá témata a výtvarné techniky. Někteří z výtvarníků dokonce přinesli i nový subjektivní pohled. Já jsem tentokrát se trošku odlehčil od témat, takže je to trošku abstraktní, trošku takové náladové. Letos vystavuju trošičku takovou jinou formu své tvorby. Tento obraz, který za mnou vidíte, se nazývá Hemžení a byl inspirován vlastně množstvím lidí v obchoďáku, kde prostě mě fascinovalo to, jednak to množství lidí a pak různé odlesky, skel, barev, toho všeho hemžení, tak jsem si řekla, že to zkusím hodit na plátno a tak to dopadlo. Tak opět vystavuju zase své veselé obrázky z cest. Chtěla jsem se podělit s návštěvníky o tu krásu na Madejře, že to se musí prožít a vidět. No a tak jsem se chtěla rozdělit a tak jsem to udělala i divoký a barevný, tak jako tam je na Madejře krásný, divoký, barevný, kvete to tam celoročně. Vystavuju tady tři obrazy, které jsou dělané suchým pastelem, technikou, ale jako je to krajina všecko. Klub výtvarníků má celkem stabilní počet 12 členů, občas s malými obměnami. Jedna členka přestala chodit, jedna přišla nová, obě dvě středoškolačky, studentky, tak zatím jsou, tak zaplať pánu za ně. Vedle abstraktních témat nechyběly figurální malby ani krajiny. Jinak vystavuje docela klasickou malbu akrylem a je to mlžný prales, inspirovaný mlžným pralesem na ostrově Gomera, na Kanárských ostrovech. No a pak je to obraz inspirovaný vlastně výjezdem na běžkách, kdy jsem se vynořila z lesa a na rohu mě osvítilo nádherné světlo v lese, tak jsem se to pokusila zachytit. Zajímalo nás, co výtvarníci plánují v letošním roce. Byli jsme pozvaní do Hvězdy, do hotelu Hvězda, takže tam bychom měli vystavovat v srpnu. A snad bude výstava v Teplé v klášteře opět. Já jsem rád, že vždy nás překvapí, vždy prostě přijde nový člen s novými kresbami, nebo členové, kteří už jsou dlouholetí, tak vyzkouší novou techniku, kterou zase ukážou svým návštěvníkům. Sezóna v Městském muzeu byla zahájena a vy se určitě máte v letošním roce na co těšit.